Slunečné počasí a vysoké teploty v těchto dnech stále střídají mrazivé noci, i proto je na některých místech hladina Lipna stále zamrzlá. Ledové plochy tak lákají vyznavače adrenalinu a milovníky kajtování a bruslení. Dneska jsem byl bruslit odpoledne, poněvadž na Raclavě byla voda, to znamená po celé ploše, tam nebylo ani trošku ledu, tak jsem se rozhodl, že pojedu za Horní Planou. A tam jsem jezdil směrem na Pec. Kolik jste najel kilometrů? Dneska jsem ujel asi 18 kilometrů. Síla ledu na Lipenské přehradě je většinou odlišná na různých místech. Podle Luďka Firbacha, znalce Lipenské přehrady, záleží na přítoku, hloubce vody, proudech, větru a mísení teplé vody se studenou. Pokud ale nemáte dostatečné znalosti a vybavení, na led rozhodně nevstupujte. Chce to mít nějaké zkušenosti? Já ne, že bych je měl nějaký veliký, ale už jsem jezdím asi 20 let. A na to bruslení je třeba mít bodce, kdyby se člověk propadnul, aby se byl schopný potom lidi vlastně vysoukat nahoru, dodržovat nějaký základní pravidla, odkud přijel, tam se zase vracet a nesnažit se to překonat. No pak mít nejlépe tyč nějakou. No a pokud je to třeba, tak a je to slabší, což teď momentálně je, tak mít nosnou vestu. Jak si vybíráte ta bezpečná místa pro bruslení? Tak v podstatě Lipno znám, vím, kde jsou přítoky, potoky, které vlastně způsobují to, že se tam lidi propadnou, anebo kde jsou třeba čističky, tak samozřejmě tam teče teplá voda, což je na Malým Lipně. Teď už se díváte na obrázky natočené o pár kilometrů dál u přístaviště ve Frimburku. Tenkou vrstvu ledu tu zahlédnete několik metrů od břehu a vodní hladinu si tu užívají hlavně kachny a labutě. Je to způsobené tím, jak vlastně se voda pohybuje. Lipenské jezero je hodně členité, má spoustu přítoků. Někde jsme přímo na korytě, někde je to Lipno rozlito jakoby do zátok, tak tam ten led může vydržet déle. Tam, kde potom je koryto nebo fouká hodně vítr, tak tam už je to Lipno otevřené. Podle Antonína Labaje, správce ledové magistrály, byla letošní zima k vyznavačům bruslení skoupá. Pro mnohé zůstávají zimní radovánky na zamrzlém Lipně nesplněným přáním už řadu let. V letošním roce jsme poprvé po 5 letech nebruslili. Naposledy takovýto velký boom tady bylo v roce 2017. Pak nám příroda moc nepřála. V loňském roce jsme byli připravení, měli jsme připravené dráhy, byli jsme připraveni i na propoj, ale kvůli koronaviru jsme ledovou magistrálu v loňském roce neotevřeli. Některé hřebeny a horské vrcholky na Lipensku jsou stále zasypané sněhem. Pro ty, kteří mají rádi dobrodružství s trochou adrenalinu, nabízí nezapomenutelné výhledy. Patří mezi ně i budějovický fotograf Lukáš Galo. Na Šumavě zachytil řadu krásných míst a vytvořil jedinečné snímky, a to nejen v zimě. Oblíbeným obdobím je také podzim. Podzim, protože vlastně ta příroda se zbarví do neskutečných barev, vlastně, že to je prostě nádhera. A zima má zase takový specifický podmínky, který nikdy jindy jako nejsou, že prostě velký mrazy, jo, vlastně když se zbarví ráno před východem obloha a ten sníh od té oblohy vlastně, tak to je prostě, to je asi, a zima asi je nejoblíbenější ze všech. Chodíte pěšky nebo v zimě používáte sněžnice, jak se dostáváte na vrcholy? Já chodím zásadně pěšky, protože sněžnice zatím nemám, běžky taky teda nemám, mám to v plánu, ale chodím pěšky, jako no, většinou tam, kam se dá dostat, tak jdu prostě pěšky. Krajinářské snímky Lukáše Gala vystihují detaily přírody v různých světelných podmínkách. Nevyčerpatelným zdrojem inspirace se stal vrchol Plechý, který skýtá nekonečné možnosti kompozice. V hledáčku fotoaparátu Lukáše Gala se často objevují i další zajímavá místa Šumavy. Třístoličník, Trojmezná hora, vlastně celá ta hřebenovka, potom určitě Žalnava, vlastně ten Vltavský luh, který je tam za náma určitě. A pak dál třeba Rakouská zátoka za Frýdavou, tam je to nádherný. A celkově celá Šumava vlastně, no, tam je celá Šumava je nádherná, pro fotografii ráj určitě.
Umění zachytit krásu krajiny je časově obtížné i fyzicky náročné. Často se hraje roli náhoda i nevyzpytatelné okolnosti. Inspirací k výletu za zajímavými snímky může být i průtrž mračen. V létě fotím bouřky vlastně a jezdím za bouřkama, tak je to úder blesku do rybníku Dechtář, který vlastně byl asi 400 metrů ode mě a který jsem zachytil teda úplně náhodou a to je můj nejcennější snímek. A ještě potom vlastně oblaka Kelvin Helmholtz, který jsem zachytil u Vodňan. To je vlastně unikátní fotka tady těch oblak, který vlastně vypadá jako vlny na nebi. Je to dost neobvyklý. Tak to se mi povedlo a na to jsem nejvíc pyšnej. A kde se vaše fotografie můžeme prohlédnout? Mám jenom Facebook nebo Instagram. Facebook je Lukáš Galo Fotografy a Instagram je Galicz. Lipenská přehrada každoročně láká české i zahraniční turisty k odpočinkové i aktivní dovolené. Většina hotelů a penzionů na Lipně byla přes zimní období plná z více než 60%. Spoustu volných míst hlásí například provozovatel ubytovacích služeb Lipno Point, který nabízí ubytování na Lipensku ve více jak 30 penzionech. Letošní zimní sezónu tam poznamenal hlavně odliv zahraničních turistů. Jednoznačně za tu dobu, co jsme tady, tak zažíváme nejhorší zimu, jakou jsme tu kdy zažili. I v loňské sezóně, kdy v tuto dobu byl lockdown, tak tady bylo více lidí, protože tu byli vlastníci z těch apartmánů. Musím říct, že jsme přišli o téměř všechny cizince. Naštěstí poslední dva týdny v únoru přijeli Holanďané, ale nemáme vůbec žádné Němce. A máme strašně málo Rakušanů. Mm-hmm. Co se týče obsazenosti, tak obsazenost se pohybuje mezi 50-60% v té zimní sezóně. A to je díky tomu, že nám přijeli ty cizinci teď v posledních dvou týdnech. Bez nich bychom byli na nějakých 30%. 100% obsazenost měli v závěru tohoto týdne v hotelu Element v Lipně nad Vltavou, který je v provozu první sezónu. Hotel Element má kapacitu 96 pokojů, velký sál až pro 500 osob a krásnou restauraci a cukrárnu Povidloň a krásné zázemí celého areálu. Stezka korunami stromů, bude se otvírat království lesa, tak už se jenom těšíme na hosty. Hotel se nachází ve ski areálu Lipno v těsné blízkosti sjezdových tratí a hotelové pokoje tak obsadili hlavně rodiny s dětmi, které sem přijeli trávit jarní prázdniny. Zimní sezona, můžu říct, že je úspěšná. Měli jsme obsazenost kolem 80-90%. Podmínky nám přály, areál jede, máme sníh, takže zatím úžasný. Jarníma prázdninama návštěvnost se zvedla, my jsme ji očekávali, hosté přijeli, hotel byl naplněný, takže velká spokojenost. Teďka po jarních prázdninách vlastně končí ty leisure pobyty, ale začneme vlastně s korporátní klientelou, takže máme připravený sál a už se těšíme i na korporátní klientelu a firemní akce. No a teď jsem se vrátil z recepce a dneska máme 100% obsazenost, takže perfektní. Lipensko nabízí nejen nedotčenou přírodu a malebné výhledy na Jihočeské moře, ale i množství turisticky zajímavých atrakcí, jak pro rodinou dovolenou, tak i pro jednotlivce. Ubytovatelé se shodují, že většina turistů sem přijíždí na krátkodobější pobyty. Zaznamenali jsme letos poprvé trend, kdy převládly krátkodobé pobyty nad dlouhodobými pobyty. Dlouhodobé týdenní pobyty byly většinou od hostů, kteří se jezdí pravidelně a znají to tu a mají nějaký vztah k Lipnu. A ty hosté, kteří sem přijíždějí na jarní prázdniny, protože jedou za lyžemi, za lyžováním, tak ty v podstatě v současné době jezdili na 3-4 denní pobyty. Jelikož my vlastně prodáváme i jednodenní pobyty, takže už ty týdenní pobyty jsou spíš méně, takže jsou to prodloužené víkendy a i v týdnu se tady objevili lidi na jednu, na dvě noci, takže necháváme to otevřený a funguje to.